Ty vole, to byl skok, co? Jo, tak to si... A věříš, jako když si myslíš, že... Bude rychlý to bude. No tohle je divný už. OK, teď to už musíš být na klej. What? No tak tady to prohraju, tohle kolo to vypadá. Ne. Ne. Já nevím, jakou rukou se držím. Já tě vůbec nemůžu omráčit, ale... Zase, to je divný. Chytej se, prober se, odděje. To není dobrý. Ne, nemůžu, nemůžu také. Hej, co? To jak? What? What? Co? A to ti pomohlo snad tady. Ne. Prober se. Pozdě. Hej, doge. To nedělá. Ty vole, ta deska blbá. Ale já jsem tam v té mezeře, takže nemůžu špáhat, že jo? Tak jsem ti dal tu hlavičku, že jo, ani ti to neudělalo. What? What? Oh, mně se zdálo, že mě to teleportlo, nebo jsem se nějak divně odrazil od silnice. Ty jsem tě kopl? What? Já je přestal slyšet úplně. Ať už mě omráčíš ty nebo já nebe. Takem zajímavý. A ty to stihneš, no. Co se, děcko? Jedna ze vše. Co to máš? A dostanu pozvánku, prosím, do G? Check for in-game. Co? Check for in-game, vole. No tak ale až to dohraješ. What? What? To bylo jako v AFK, ne, ale po AFK. What the fuck?
se to děje zase, to je taky... What? To je GG, no já už se neprobudu. Já to prostě chytám byla strop. Jo, tak nice. Ne, tak tě nemůžu chytit. What the f? Tak nakonec tě nemůžu zvednout, co to je? No jsi slabý, jsi slabý. Tak teďka je to GG, no. Už jsi prohrál? Fletcher, ne? Pro? Ne ti, co řekne?